Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, opakování hodiny a určování času. Před prvním cvičením je žlutý rámeček. Co na něm vidím? Vidím na něj vždycky ciferník a nad a pod jsou digitální hodiny, ale každé ukazují něco jiného. To si nechám vysvětlit tady matýsken. Takže, ciferník, digitální hodiny. Co se stalo teď? Velká ručička... Oběhla celý ciferník, malá se posunula od čísla k číslu, na digitálních hodinách se změnilo číslo, čili uběhla jedna hodina, v tuto chvíli nám ukazují hodiny jednu hodinu, ale byla předtím půlnoc, to bylo to 000, takže je jedna hodina v noci. Takže ubíhají další hodiny, vždycky velká ručička oběhne celý ciferník, malá se posune od čísla k číslu a na digitálních hodinách se mění čísla. Už jsme dopoledne, 9 hodin dopoledne, 11 hodin dopoledne, 12 hodin je poledne, ale teďka, teď den má 24 hodin. Malá ručička oběhla už také celý ciferník. A jak to bude, když máme tady jenom dvanáct čísel a jsme v poledne, když nám ještě chybí 12 hodin? Tak to jsem zvědav. Aha. A malá ručička se vydala na další cestu kolem, na tu druhou. Jenže my teďka už víme, že bylo poledne 12 hodin, a nyní už je jedna hodina po obědě, jedna hodina odpoledne, ale na digitálních hodinách je to 13.00, protože digitální hodiny počítají po 12 dál. 12, 13, 14, 15, 15 hodin je 3 hodiny odpoledne po obědě. 16, 17, 18. 18 hodin je 6 hodin večer. 19, 20. Takže já už začínám rozumět tomuhle tomu. Takže já můžu mít na ciferníku takhle postavené ručičky a říkají mě, že je jedna hodina. Jenže kdy jedna hodina? Musím se rozhlédnout kolem sebe. Pokud je venku tma, tak je to jedna hodina v noci. Ale pokud jsem před hodinou obědval, jedy jedna hodina odpoledne, tak to znamená třináct hodin. Stejně tak tady. Buď dvě hodiny v noci nebo dvě hodiny odpoledne. Bezvadný. Tak, to už jsem trochu pochopil. Teďka se pustím do toho prvního cvičení. Přečteme si zadání. Dokreslete ručičky na hodinách a doplňte časy na digitálních hodinách. Tak, fajn. Tak, 11 hodin v noci. Takže já musím nejdřív udělat 11 v noci. Takže 11 je to stejných 11 jako dopoledne. Na ciferníku to nerozeznáme velká ručička nahoru, malá ručička přesně na 11, ale digitální hodiny tyto rozeznají 11 v noci, čili 11. Budu počítat dál: 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Čili na digitálních hodinách bude 20 3 0 nula, to znamená, že to je celá hodina, 23 hodin. Dvě ráno, takže zase. Ciferník nerozeznává, jestli je to ráno nebo večer, takže dvě hodiny na ciferníku. Velká ručička nahoru, malá přesně na dvojku, no ale digitální nám rozeznají, protože to musím napsat jako dvě hodiny. Takže můžu tady musím napsat dvojku, ale tady mě ještě musí svítit nula. Takže 0, 2, 0, 0, protože to je celá hodina. Dvě hodiny ráno. devět večer, takže ciferník nerozeznává večer nebo ráno, musím udělat 9. No ale večer to už není 9 ale je to zase to napočítám 13 14 15 16 17 18 19 20 21 0 0 20 1 0 0 tak ukázka cvičení abc Rozumíte tomu? Podíváme se rychle na řešení, jestli jsme to udělali opravdu správně. Udělali nápověda i do D, do i do E. No a vy si vždycky pozorně přečtěte, kolik hodin to je. To udělejte na ciferníku. A potom ještě pozorně dočtěte, jestli je to ráno nebo v noci, protože pokud je to v noci, tak musíte po 12. nebo odpoledne po 12. musíte počítat dál. Tak je to trošku možná složitější. Ale vy to pochopíte. Spuste se do práce.